světoznámé lázně Karlovy Vary. Ve vile Javorina trávil několik dní odpočinku předseda Rady ministrů Sovětského svazu Alexej Nikolajevič Kosygin. Se svou vnučkou Táňou chodil pít léčebnou vodu a při procházkách na kolonádě byl samozřejmě středem pozornosti lázeňských hostů i našich a zahraničních reportérů. Sovětského premiéra navštívil ke konci jeho karlovarského pobytu první tajemník ústředního výboru komunistické strany Československa Alexandr Dubček s předsedou vlády inženýrem Oldřichem Černíkem. Jejich přátelské setkání se protáhlo dlouho do noci a doufáme, že přispěje k vzájemnému pochopení.